Dědo, jaký to bylo na vojně? Chlapečku, to si neumíš ani představit. Všude lítali granáty, rakety a ovce. Ovce? Jo. Ovce taky. Živého mě nikdy nedostaneš. Tak babičko, běžte jim ukázat, co proto. Honzíku, a nemáš ještě hlad? Udělala jsem bábovku. Dobrý, já už nemám hlad. Babi, co to děláš? Kam jdeš? Ať je to důstojná smrt, ať je to důstojná smrt, ať je to důstojná smrt. Si dělá. Nebojte se, vím, jak nás ještě zachránit. Tato zbraň, co to vlastně dělá? A teď si tě podám, chlapečku. Jak chceš umřít, vyber si. Tak třeba tou bílou vlajkou. Haha, tady se někdo snaží být vtipnej. Haló, prosím? Dobrý den, jsem z agentury Patrikové rakety a momentálně provádíme výzkum ohledem spokojenosti našich uživatelů. Máte chvíli čas? Popravdě nemám, já musím. Jak byste ohodnotili výbuch našich raket? Připadají vám impozantní nebo spíše znamenité? Znamenité. Drž hubu, mě teda připadají impozantní. Jak jste spokojení s tím, jak naše rakety reagují na vítr? Uvítali byste spíš... Hele, mně dochází čas, musím končit, promiňte. Tak, a teď zemřeš. A do prdele! Sakra, živého mě nikdy nedostaneš. Vezmeš si mě? No, víš ono... Co tohle dělá? To je granát, který vybouchne a z něho potom vyletí ještě další menší granáty. Tyjo, tohle zbraň vypadá celkem dobře. Proč jsi mi nikdy nepoužil? No, ono to totiž není zas tak skvělý. Jo, už vím proč. Co to sakra dělá? OK, dobře, tak to bude lehká výhra. A few moments later. Tak a teď už nadešel tvůj konec. Možná jsi měl být víc kreativní. Můžeš to trochu urychlit? Vážně? Kam mě asi tak chceš šťouchat?